VIP, takže něco. A je to partová. Nevím proč. Prostě neptejte se. A jo, když jste koukal na ten part 1, tak jsem tady prostě to, byla noc. Červená. A tady byly zón, co jste ještě neviděli, jak jsem to vypil, tak tady byly, prostě jsem vystřelil. Byly to prostě nějaký, tak vampire. No. Doktor, tam potom půjdeme, jestli tam bude třeba. Já prvně půjdu tam, ale jestli tam bude dynamit. Asi vezmu ještě tamto. Dynamit, no prostě to nemůžu. Dynamit. Konečně. Bandaže, no. Tak to mě pokakej, jako. A jo, vlastně. Dobré, jdeme na to, pojďte se ukázat ten mistrovi, to vás porazí. Kde jste? Pojďte. Pojďte, kde jste, pojďte. Au! Nechte mě. Dostal jsem. Počkej, to byl klíč? To byl klíč? Nevím, od koho to... Počkej, to je Supply Depot? Není to od tady toho? Pohodičky! Ano, děláš si prdel. Vogo! Tak to je nejlepší rifle, revolver. Další? What the flip? Nebo co? Jo, tady se ještě spavnu. Já se prostě spavnu. Mě se spavnu před očima mojima! Nechte mě! Dead. Mě nechte! Pane Bože! Pane Bože, já musím jít tu. Pane Bože, kámo, já jsem dostal. Co je, no dobré, tak to jdu tam. Ty vogo, já jsem tam málem umřel. Zombíci. Dobré. Musím to nějak dát, rychle už tam budu. Už je tady tento. Dead. To neuvěřit. Musím dělat pořád dozadu. Pojď. Jo! Jak? Kamo, jak? Hovado.
Kamo. Kamo zas! Aha, můžu? No tady jste. Tady ještě další. Dobra, pojď, a rychle. Proč tady je další? Reálně prostě tam borec si prostě sedu, čumte na tady to borčičko. Mexík, nebo dostaneš tež? Dobré, zpomalím a dostaneme. Dostaneme od tady, jo, já vím. Tak další, kamo. OK. Jo, asi, jo. Já už jste na grano. Takže jsme v chillu. Kůň, vole, jak se tu dostal kůň, vole? What the flipuš? Tam jsou nějaké nové. Tak, dead. No, rifle ammo. Sorry. Si nevezmu. Shut off. Za mě je lepší ta rifleka, no. A už to mám překyto. Sorry. Jo, vlastně, já ještě... Jo, já nezapomenu. Jen děláme hop. Jen... Jako se mi zadělá. Tak, počkej, uděláme. Jo. Tebe dáme za to, že mě počet se zvětšil. Tak. A je to tam. Dobré, počkej. Ještě tady. Tam ty si to nezasloužíš, ale prostě potřebuji něco. Prostě víš. Takže. Kamo? Jen se tam nějak dostaň. Jo, dobré, konečně. No, ještě tady pozbírám nějaké skibidíťaci, tak. Hej. No neříkej, že se to zaseklo v zemi. Jo, to se zaseklo prostě v zemi. Tady má ještě toto. Jo. A kde zmizel ten další? Jako, jo. No. Dobré, a jedeme. Musíme najít něco. Nebo počkej, já můžu to kopat. Jo, já mám tady vlastně ten pickaxe. Ale vyběžte už. Jo, vy chcete? Vaše vina. Tu máte. Vidíš? Koníčku, chudáček. Vidíš, vy jste to museli udělat, chudákouni. Museli, chudáček. Bye bye.
Městíčko je ahoj. Počkej, kolik je? 4 PM. To dám. Ahoj. No pojďte. Nebojím. Tam jsou ještě 2. Už zemře, no konečně. Tři, 4. 3. Nekomu. Je to má. Jaké? Červené. No už to jedno. Dobře, jsem v bezpečí. No. Komu? Běž pryč, get out. Tady je další, kamo. A tady je další. Fakt nevím. Au. Hovado. Jsem bandažem. Rifle je 2 AM, bro. Počkej, ale oni tady se budou. Dá jasno. Počkej, je to zase. Tady. Tak tam, tak tu, vole. Kolik tam je? What the fleek? Počkejte, já udělám, aby to bylo lepší pro vás. Nechte mě! Pis! No! Kam, jak se tam dostal? Kámo, už jsem to byl úplně dobrý, ale fila. Och, jo, kámo, už... A ještě... Já to můžu tak srat? Tak to se nepovedlo, no, už je tak GG, tak čestno.